Takže čau, já tě vítám u prvního farmvlogu z polních prací roku 2021. Mám za sebou rozmetadlo, ale vy to teď asi neuvidíte, až na poli asi mám pracovní světla. Máme aktuálně teď ráno 5.44, 6:45, jedem do Prahy na Zličín, poházet řepky, budem házet sulfán. Ukážem si pak něco k nastavení traktoru a tak dále. Jedeme klasicky ve třech. A za mnou jede kolega s John Deerem 7810. To celé jsem ho teďko krásně ujel. Tak mě dojel na šrankách. Nenadělá člověk nic, no. Jinak co se týče vyházení, budeme házet klasicky 540 Ečkovej otáček na vývodák. Mám to všechno nastavený na té páce Command Pro. Jo, tady takhle mám hozený levou komoru, pravou komoru házení. Z druhé strany mám vývodák, otáčky motoru. Ještě tady mám hozený ramena a první okruh, což je písnice třetího bodu vzadu na rozmetadlo, čili náklon. Krása. No nic, já se vám vozu asi až vědem, tady nebudem stát na červený a plyn co včas. Tak jo, závody už se nám zvedly, tak mažem dál. De facto teď jedem tu samou cestu, co jsme jeli se 7-8 s mulčovačem. Kdo ten vlog viděl, tak už teďko ví. Takže tam pak ještě jde pole dál. Pak to vlastně to samé, co jsme jeli s 8530 návoz hnojiva s krampem 650. Tak je to ta samá cesta tady odsud de facto. Protože předtím jsem jel z bioplinky, takže jsem přijel tady na těch 20 teďko jakoby zprava. Krásný ráno, každý člověk všude stojí, jeden. Kolega zase 7-8 se zatím statečně daří, i když má nižší rychlost maximální, ale jako jsme teďko všude stáli, tak mě vždycky dojel. A jeden palby na pole. Tam si teda všechno vysvětlíme. Ukážem si, jak mám co nastavený, něco si tam pohážem společně. A uvidíme, co dál. Jinak rovnou můžu do videa pozdravit Peťu s Barčou, Toma Hazuchu, kluky z Traktorka Video s Alešandru, dál určitě Lukas Agro, ten si myslím, že taky bude natáčet něco z přihrávání, táhá Bok Baláka, taky super. A se uvidíme na poli. Jo, jinak co se teda týče toho nastavení, tak mám to tady hozí na té páce, to už jsem říkal. Já vám to pak když tak ještě ukážu, až bude světlo trošku, protože teď to neuvidíte stejně. Tady nám někdo jezdil se v poli. Tady máme zajíce na konci, to necháme vejít, ať si žije svým životem. Vypneme si rozmetadlo. Máme ještě jeden kolejáček. Minimálně jeden, a jestli to pak ještě není další náhodou někde, ale vypadá to, že není. Rozjedem se. Rozjedem si to. Já mám to na palci hozený všechno. Takže to je správný. Tak, tady si vypneme levou komoru. A žijeme už pouze pravou.
vkládáme nahoru. Vypneme už si, ještě ne. Na chvilinku si vypneme vidku levou. A vypneme si. A tady fenda. Tady už vypadáš, že někde žádný koleák není. Není, to je dobrý. Takže my si dojedeme na druhou stranu. Doufám, že všechno vidíte, jak máte. Asi jo. Tak. Teď si stačíme zpátky do té jakoby souvrady, kterou máme teda hozenou od Fenda. Já už jsem natáčel jeden vlog včera. Akorát, že my... Spěchneme si na videoci. Teď jsme nebyli. Zpátky. Tak, takhle, ten pomát. Ještě ne, cvak. Dva, dva. Projí nám to dobrý. A jde dolů. Tady mám tam daný i zapisování, nebo zabarvování navigace. Jenom abych viděl tady, kde jsem když tak skončil v tom koleáku, když se jezdíme plnit. Ale máte Fenda. Nevím, kde si to vidíte, ale asi tam je nějaký flíček barev do toho svítící, tak to je 93 s Fendem. Jinak hrojíme, teda to jsem neřekl, hrojíme 17 km hodině. Klasika, standard taková u tady toho rozmetadla u nás. Hážeme na 30 metrů záběr, to asi víte, že všechny tady ty stroje na tu aplikaci hrojí, tak máme na 30. Postřikovač a rozmetadla. Hážem 300 kg sulfanu do řepek. To rozmetadlo má dvě sekce, levou část, pravou část, dvě komory. Povádám si je dvěma hydraulickými okruhama, já to mám na dvojce, trojce, protože ty jsou tady vedle sebe hezky. S tím, že k tomu mám přirozenou funkci právě i na ten joystick Command Pro, to si ukážem. Neoblížím se k souvrati, zavřem to. Se otočíme, tady je močál. Patrně, to tady nerozhraje zbytečně. Tak, hop, hop. No a nějak mi zlobí teďko kamera, respektive SD karta. Tak doufám, že to všechno uvidíte tak, jak máte. A zapneme si levou část. Pravou část. Vždycky to hodí chybu, že je nízká zapisovací ta rychlost karty, což je blbost. Ale nějak to teďko zlobí po posledním updateu. Tak doufám, že z toho něco uvidíte. Jdem si u závěrku radši. Je to... Bereme se s tím statečně. A teď tu závěrku se můžeme vypnout z klidu. Když tak ten vlog bude nějak sestříhaný, já se snažím si to hlídat, když ta kamera zapípá a že se jakoby vypíná, tak to zase hned zapnout. Se ještě tak omlouvám nějaké technické problémy. Vypneme si rozmetadlo. Zase se otočíme. Zase si najdu do záběru. Zase takhle. Jedna část, druhá část. No, dáme dole ten pen. Tak to je poslední, ale vlastně to
vidím. Já mám vysílačky. To je strašně dobrý pomocník také právě při domlouvání. Protože aspoň člověk hned ví, nemusíme na sebe nějak máchat rukama, což ve mně je docela jako nereálný úkol. Tak, vezme tohle zpět, se vypneme u souvratě. Otočíme se. A vezmeme si ten poslední. Tempomat. Obě dvě najednou můžeme zapnout. Škrábem si teda poslední koleják ve svahu. Pak se asi pojede nahoru a budeme jezdit vedle sebe všichni. Oj, teď to nastartí. No, tady je druhý kanál. Nebo nějaký takový dekl. Jo. Jak se to sečkou obsejvá kolem dokola, to trošku skáče. Zatím si osrčí tu závěrku. Kdyby náhodou se mu jako nechtělo. To bylo na mě? Tady je to naházený ve přeměstejství. Není. Já jel vyloženě teďko ten svách jenom. A mluvím na Hendrika. Dobrý, tak jsem se hlavně, jsem se ptal, jestli to je na mě nebo není. Jinak mi nebylo odpovězeno. Tak. No, já vám teďko střihnu. Už se tady nějak dohodneme, kdo co, jak a proč bude házet. No, tak jsme se dohodli. Jak máme zapnutý, budeme si obě den. Čili já se teďko tady napojím. Půjdeme si otáč vývodňáku. A jedem. Půjdeme si nejdřív levou, pravou, pak levou stranu, ať to máme hezky ruky nahozený. Tak. Tempomat to všechno běží. A jedem teda ve třech. Mámhle vzadu, jede 7-8 desítka. Máme vepředu, Peťa s Fendem. Toho uvidíte prvně okolo nás. Je to krásné, když jezdíme takhle v těch třech po ránu. Jo, tady máte Fendíka. Doletěli se některý kuličky, doletěli. Nebo jestli se jenom odrazili od nás, nevím. Každopádně, hnojivo tam ještě máme. Točíme se. Vypadá, že už jenom jede mezi náma. Tak, napneme si to. Dobrý. Hraní romantika ve třech, by se dalo nazvat. Je to pohodička. Tohle je zrovna to, co mě baví.
Tak. Tím můžeme odjet, čili vypneme si otáčky na command pročku, vypneme si vývoďák. Máme vyplay. Ještě se takhle ujistím, že mám zavřený komory. Máme. Fendík už ulíždí. My budeme taky ujíždět, přesuneme se na další pole. Kde už na nás teda bude čekat i 8 R-ko a Krampe Big Buddy 6 padé. Tak, ojojoj, v klidu, tady přes ten hup. A děláme to úplně stejně. Zacouváme si co nejdál tak na té cestě, ať se tady můžeme omlátit kola. Stačit krásně na to bouchání, vypneme si předek. Tak to nám přestane svítit. Reversku dopředu, plnej kotel. A pojď. A jo. Vypneme světla pracovní. Tady nesvítíme, jdeme do cítíku. Kolik máme? 6.20. Krásný čas, tam něco jede. Budeme hodný. Tak, dobrý. Zbytečně. Ale nevadí. Já vám teďko ten přesun střihnu. A ještě se vám ozvu ještě na poli. Takže zatím. Tak jo, takže co se týče toho nastavení, přijeli jsme teďko na pole. Trošku se rozjedem. Tady na 11 mám vývoďák. Nic se mi tady roztočí. Tady na té 11 mám ty otáčky, jak jsem říkal. Na 10 teda. Se taky roztočej. Mám nastavený tempo na 17. Tam si páku doprava. A teďko začnem házet tady tou stranou. Takže otevřem si nejdřív jedno šoupě. Jednu stranu a druhou stranu. Teď na to cinklo, že nám funguje zás na práce. Tak. Já zase dojíždím, budeme vypínat nejdřív jednu stranu, pak druhou. Teď nejdřív jednu, pak tu druhou. Tak, tady si zase najedem, trošku se zpomalíme. Tady nerozhrajem, když tak to pole. Tak, a budeme zapínat nejdřív pravou stranu, protože je to do klínu. Čili pravou, na Bčku, palcem, tempomat, cvak. Levou stranu taky. Tak. Já nám to trošku hráblo. To nevadí. Jak teda jsem říkal, jezdíme těch 17. To už jsem všechno řekl. Co hážem, taky víte. Jo, a zase budeme vypínat. Bude složitý to ukazovat a zároveň koukat na cestu. Tady bych to mohl zkusit. Zpomalíme si trošku dozadu. Ještě takhle. Otočíme se sem. Tempo má doprava. Máme tady Peťu s Vendem. Nahoře to vypínám. Třeba se začnu zpomalovat vždycky trošku. Vypneme jednu stranu, druhou stranu. Stíčíme se sem. No ale to všechno si ovládám teď tou pákou. Jo, a dole to otevírám, takže tempomat. Otevřít jednu stranu. Otevřít druhou stranu.
Háže oboma, to je dobrý. Toho záznamu práce, to si moc nevšímejte, to mám nastavený spíš tak pro srandu. Jenomže vidím, když někde skončím v půlce koleáku, tak vím, kde si mám to asi zapnout. Tady mám nějaký hezký kopeček, vychází sluníčko krásně akorát. Já si trošku zpomalím, vypnu jednu stranu, druhou stranu, táhneme si zapáku, zpomalíme si ještě víc. Tempomat a jeden. Jedna strana, druhá strana, dobrý. Hážem oboma. Vždycky je dobrý si to zkontrolovat. Asi se člověk náhodou nepřekliknul, nebo tak něco. Já už jsme se ve třech, přijíždí 7-8 desítka. Tak, to jde vypínat. Jedna strana, druhá strana. Takový krásný kopeček. Dneska to odsejpá zase pěkně. To je takhle všecko víceméně, no. Mám to tady všecko nastavený. Otáčky motoru. To si můžeme taky ukázat, tak si kliknu na motor. Tady je 1720 otáček to točí. Aby to vycházelo právě na těch 540. Vidíme toho trošku většího svahu. Jdeme si v závěrku. Ale je to silák. S tím hravě poradí. A jde jenom o to, aby to tolik třeba nehráblo. Aby tady nebyla zbytečná prasečina. To se může vypnout. Jak předek tenhle zaplej samozřejmě furt, jakmile přijdu na kole, zapínám, jakmile odjíždím z pole, vypínám. To je romantika. A my na obzoru ještě běhají srnky, ale to vy neuvidíte, to je strašně daleko. Pro tu kameru, aby to viděla.
Vidím ještě třeba jeden koleák. To vyjde. Tak, z jednu stranu, druhou stranu. Nějak vletěl. To jde ještě na dva tam a zpátky jednou. No to asi co by vám ještě mohli ukázat, asi nic. Já myslím, že by to mohlo pro tento video stačit. Že ten vlog bude obsáhlej. Zajímavý aspoň něčím. Možná, že budu první, kdo tady něco takhle vydá z přihnojování. Uvidíme, jak to se stíhá, jak se mi to povede časově. Mně nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek dne. Budu rád za každý like, odběr. Pokud vás něco zajímá, ptejte se. Ať už na Instagramu, který je v popisku videa, nebo tady do komentářů. A uvidíme se u dalšího videa. Takže díky moc a čau.